Já nechci být nepřátelský. Já taky ne, chci být kámoš. No tak fajn. Nejlepší kámoš. Pojď sem, potřes mi rukou, vole. Potřes mi, vole. Tak vidíš, můžem být kámoši. Cítím dobrý? To. Jo. Cítíš to? Můžem být nejlepší kámoši. Vidím do tebe, chlape, jen abys věděl. Taky do tebe vidím. Nejsme a taky stejný. Vidím, že je potřeba vymalovat ten flek na zdi za tebou. Vidím do tebe. Jasná věc, průhlednej, no tak fajn. Já vidím tvoje záměry, vidím ti do žaludku a do záměru. Co jsem měl včera k večeři? Dort. Hned se vrátím, jdu se zavolat.